Takže vidíte, že už ve studiu nejsem sám. Mám tady prvního hosta, Davida Řehoře. Davide, dobrý den. Dobrý den, Aleši. Vím, že přicházíte z firmy Cleverlands a ten příspěvek má název prediktivní nejen údržba. Mm-hmm. Takže já bych vás poprosil na začátku, abyste se našim posluchačům představil, popřípadně představil vaši společnost. Pokusím se představit takto spoza roušky. Mně je velkou ctí a děkuji ještě jednou za to pozvání, Aleši, tady dneska být a reprezentovat Aricoma Group, což je v tuhle chvíli největší IT holding v rámci České republiky. Do něhož kromě Cleverlands právě patří například společnost Autokont nebo Cyber Specialista, společnost AEC. A včera nově čerstvě, velmi čerstvě oznámená akvizice společnosti Seavus z oblasti Skandinávie. Tak to gratuluju určitě. Takže pokrýváme opět další a další trhy. Je jich opravdu velmi mnoho a mě těší, že můžeme nabídnout vlastně tak široký tým. Vy jste tady na začátku zmiňoval, že někdo se specializuje na hardware, někdo na software. Nám tahle ta kombinace, tahle velká rodina umožňuje právě nabídnout jaksi komplexní řešení. To znamená, ať už jde o hardware nebo software, je to unikátní. Děkuji, já bych se chtěl zeptat, přece jenom jsme první příspěvek a nechtěl bych rovnou skočit do prediktivní údržby, ale přece jenom jsme v kontextu průmyslu 4.0. Jak vy se vůbec na současnou situaci průmyslu 4.0 třeba v České republice díváte očima i těch vašich globálních akvizicí, jak vy to hodnotíte? Díky za tu otázku. Já jsem rád, že opravdu můžeme, jsme tady v rámci České republiky a že můžeme mluvit nejenom o těch vzletných slovech a velkých slovech, jako je průmysl 4.0, ale že se můžeme podívat i do detailu, jak to vlastně vypadá, protože to je naše poslání, to je to, co každý den těch 2000 lidí dělá s našimi zákazníky napříč Českou republikou. Já jsem si k tomu připravil takový zajímavý slide. Musím říct, že jak vypadá realita, když se ptáte, jak vypadá realita v České republice. Ono, spousta těch firm, jak si byla přesvědčena o tom, že tak pojďme nasadit systémy a pojďme tedy jako digitalizovat a pojďme zvýšit naši kompetenci v téhle oblasti a postupně se do těch firem, a my jezdíme opravdu, já každý rok objedu desítky takových výrobních závodů a firem. Vypadá často ta realita tak, že postupem času se tam nasadila spousta různých systémů, nejlépe od naprosto pestrých, různorodých dodavatelů. A tak trochu se nám tam vytvořila jako datová sila, mezi kterými ve finále, ale potom stejně putují excelové soubory. A není to jakoby něco, co by mělo něco společného s průmyslem 4.0. To znamená, je to opravdu jaksi paradox, ale ty firmy těch softwarových nástrojů už mají mnoho. Realita je taková, že stejně potom mezi nimi lítají PDFka. To, co děláme my, většinou úplně na začátku, pomáháme vlastně těm firmám, tak říkajíc uklidit a možná i uklidnit a propojujeme ty jednotlivé softwarové vrstvy, které tam jsou vlastně implementovány. Dokážeme ty data pospojovat tam, kde, protože dneska už sběr dat, to není žádné kouzlo. Data sbírá jaksi leckdo a lecjak. Ale to, co je důležité, proměnit ta data v informace, které mi pomohou se potom rozhodovat. To znamená, to je úplně to základní, co děláme, je, že vlastně implementujeme digitální orchestrační platformu. Jedno místo, jedna verze pravdy, jedno místo, kde se všechny ty informace scházejí a propojují a ten zákazník potom je schopný skutečně se rozhodovat na základě pojmů a nedojmů. To znamená datově řízená fabrika.
Dávám vám naprosto zapravdu, vzpomínám si na přednášku, kterou měl můj kamarád Petr Debnár, který říkal, že mají robustní řešení a přesto na porady k ním přichází třeba ekonomický ředitel a říká, ale já jsem si to tady bokem spočítal ještě v Excelu. Čili oni do příští pětiletky, tak jak říkal, mají velký, velmi ambiciozní cíl zrušení e-mailu a zrušení Excelu. Výborně. Mezi námi víte, který je nejpoužívanější MES systém v České republice? Tak to já znám. Zkrátka. To nevím. Je to bohužel Microsoft Excel Sheet. Je to tak, je to realita. Ale z téhle reality my samozřejmě už mnoha zákazníkům pomáháme. A už musím říct, že když se ptáte na realitu v České republice, tak je spousta firem, u kterých musím říct, že opravdu ta digitalizace již jde tím správným směrem. Jsou to vizionáři, jsou to lidé, tam je strašně důležitá, je tam ta podpora toho managementu. Takže když budu jmenovat jenom některé z našich zákazníků, tak například Brano Group, to je opravdu krásný příklad toho, jak tradiční česká firma se dokázala posunout a zahájit digitální transformaci. To je opravdu impozantní a musím říct, že jsme na to velice hrdí. Děkuju. Když se dostaneme, tak jsme si vymezili trošku tu hlavní problematiku průmysl 4.0. Jakou úlohu v tom má právě prediktivní údržba? Mně se zdá, že to je pouze takový výsek toho všeho, že je to taková skládánka do té celkové mozaiky. Jestli to vnímám dobře. Souhlasím. Těch vlastně, řekněme, specifických oblastí, těch podob nebo součástí, komponent celého toho konceptu průmyslu 4.0, tak je opravdu celá řada. Začíná to někde sběrem dat, kdy musíte být schopen jakoby vůbec ta data z těch mašin nebo z těch jednotlivých částí toho procesu získat. A potom samozřejmě pokračujeme přes nějakou integraci těch datových zdrojů. Ve chvíli, kdy ta data máme integrovaná, dokážeme rozumět, co se v té fabrice děje, tak se posouváme směrem k datové analýze. Například máme třeba jeden tým, který vlastně se zabývá jenom data science, nasazením právě umělé inteligence a tak dále. A prediktivní údržba je opravdu, je to samozřejmě velice důležitá součást všech úvah o digitalizaci. Nicméně já bych byl jako nerad, kdyby se mluvilo pouze o prediktivní údržbě jako o samospásném oboru nebo nástroji. Pokud máme nástroj pro prediktivní údržbu, tak jsme to vyřešili a je to v pořádku. My to pojímáme z mnohem širší perspektivy a tak, jak jste vlastně řekli, je to jenom jedna z částí celého toho procesu. Asi bude nejlíp pro posluchače, když si dokážou představit nějaké konkrétní příklady aplikace právě principu prediktivní údržby. Máte nějaké příklady, právě samozřejmě jmenoval jste Brano, určitě obdivuhodná společnost. Máte něco, na čem bychom si mohli ukázat, jak to funguje, co se dokázalo? Určitě těch příkladů je celá řada. Bohužel jsme limitováni časem, jinak věřím, že bychom si dokázali o tom tady společně povídat velmi dlouho. Jeden z nástrojů, který využíváme, tak je nástroj od společnosti PTC. Ten nástroj je určen skutečně přímo pro prediktivní údržbu. Je to součást té digitální orchestrační platformy a to je nástroj ThingWorx Analytics, kde vlastně na základě nasbíraných dat, a věřím, že dnes vám tento princip tady mý kolegové, kteří nastoupí po mně, tak mnohokrát popíšou, kdy vlastně analyzujete nasbíraná data z toho daného zařízení a na základě toho jste schopen předvídat, kdy dojde k nějakému stavu, který vyžaduje zásah. Nemusí to být nutně výměna, může to být rekonfigurace a tak dále. To všechno se dá zjistit na základě dat, které získáte a softwaru, který k tomu použijete. To je vlastně základní princip. Takže si to chápu správně, opravdu sběr kvalitních dat na daném zařízení, tak abych já predikoval tak, kdy mi může dojít k nějakému prostě řekněme negativnímu vztahu, opotřebení a tak dále. Přesně tak. Ale
jak říkám, určitě to tady zazní ještě dneska mnohokrát. Já možná využiju toho, že je to úvod a možná tady tak jako položím na stůl takovou jednu úvahu. My totiž neřešíme pouze prediktivní údržbu. Prediktivně se snažíme uchopit celý proces té firmy. Povedlo se nám to například, tady jenom ukážu, asi nemáme opravdu čas do detailu rozebírat to, jak vypadá naše práce, to, jakým způsobem komunikujeme se zákazníkem a jak spolu vytváříme jakoby to prostředí. Jsou to úžasné příběhy a jeden z takovýchhle úžasných příběhů tak se právě odehrál v krásném prostředí Českého Krumlova firma Schwan Cosmetics, naprosto špičkový výrobní závod, je to vlastně součást holdingu Stabilo, kdy oni vlastně vyrábí 10 000 výrobků denně v mnoha jako desítkách kombinací, celkově těch kombinací jsou tisíce. A tahle ta firma potřebovala nějakým způsobem predikovat, jakým způsobem se bude vyvíjet ta situace, jak se budou vyvíjet objednávky, jaká bude spotřeba materiálu, jaké bude vytížení výrobních technologií. A co vlastně má vliv na to, jak ta fabrika funguje, jak ta fabrika jede. Musím říct, že to byla velice vizionářský přístup v té době, kdy to je tomu pět let zpátky, kdy jsme s tímhle začali. A opravdu tam bylo právě velice krásné to, že to nebylo jenom o tom vyřešte nám prediktivní údržbu, ať můžeme snížit zásoby náhradních dílů, ať můžeme udržet jakoby uptime na lince. Ale bylo to opravdu o tom, je možné pomocí datové vědy a pomocí prediktivních modelů řídit tu fabriku jako celek. A naše odpověď byla, pojďme se na to podívat. A finální odpověď byla, ano, je to možné. Vlastně tým, který opravdu, to jsou data science lidi, je to specializovaný tým, taková elitní jednotka v rámci Autokontu a Cleverlands. Tihle lidé dokážou na základě anomálií v datech, na základě různých principů, řekněme neuronových sítí a principů využití samozřejmě machine learning, strojového učení, tak dokázali tady v té fabrice vlastně sestavit prediktivní model, univerzální prediktivní model, který se dívá na tu fabriku jako celek a zkoumá každý její detail. To znamená, jaké je roční období, jaký dodavatel dodává ten daný materiál, jaký to má dopad potom na vytížení té linky. A musím říct, že to, co je důležité, my se nikdy na to nedíváme pouze z pohledu, jakoby fajn, mám jedno KPIčko a to chci prostě udržet. Mám třeba, tady budou určitě kolegové mluvit o mean time between failure, MTBF, v údržbě naprosto klíčová věc, případně OE, overall equipment efficiency. Jenže těch faktorů, které do toho vstupují, tak je mnohem, mnohem víc. A to, co je pro nás důležité, my dokážeme identifikovat, a to v penězích, když nastane nějaká událost, jakým způsobem v korunách mě to ovlivní. A ten management má potom v ruce jako jasná rozhodnutí. Prostě tady, ano, tady můžeme udělat zásah na základě vyhodnocení modelu prediktivní údržby. Bude to pro nás mít takovýhle dopad, ale ušetříme zase tady na tom efektu. No, to znamená, ten model skutečně, a proto je to ten příspěvek nazvaný prediktivní, nejen údržba, protože já si myslím, že prediktivní modely, které už dneska jsme schopni s nimi pracovat, opravdu fungují tak, že to má reálný přínos, tak by se neměli soustředit vždycky jenom na jednu konkrétní oblast, ale dneska vlastně datově řízená fabrika a datová analýza je tím klíčem k tomu, jak se posunout jakoby na úplně jiný level, ale úplně jiný level.
Já vám děkuji moc krát. Mohli bychom si o tom povídat dlouhé hodiny, týdny možná. Čas nám přesně vypršel, ale vy jste krásně shrnul všechno to, co myslím v tom úvodním příspěvku mělo zaznít. Měli jsme konkrétní příklad. Potom jenom našim posluchačům můžu říct, že i ty prezentace, které tady máme k dispozici, budou k dispozici na webu, takže se můžete podívat, popřípadně se obrátit. Davide, děkujeme moc krát, přejeme hodně úspěchů. Další úspěšné akvizice nejenom ve Skandinávii, ale všude ve světě. Případně. Děkuji, Aleši, budu se těšit. Naschledanou. Naschledanou.